Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Steragdary, já vás vítám u dalšího videa, které vám přináší server Sofi.cz. Toto je hra Sanctum, která je celý víkend na Steamu zdarma. Pokud si ji během tohoto víkendu zakoupíte, dostanete slevu 50%, což je podle mě celkem férová nabídka. Takže Sanctum, co to je za hru? Tato hra je vlastně takový klasický tower defense, která mimo jiné nabízí poměrně inovativní prvky, kde jsme z první osoby, všechno řídíme z první osoby, což je poměrně revoluce. Vždycky každou tower defense řídíme z vrchu a uvidíme bojiště, ale tady je to udělané takto poměrně zajímavé, že vy jakožto stavitel se do boje můžete přímo zapojit, že vyhrajete akční střílečku z prvního pohledu a vaše věže si tam drtí nepřátelé. Takže můžete si buď vybrat single player nebo multiplayer a vzhledem k tomu, že já se snažím, ať je toto video co nejdříve, ať si to co nejvíce lidí může vyzkoušet, tak hraju bohužel sám, co se dá dělat. Projel jsem si tutoriál, projel jsem si základní první lokaci, to je ona, seznamte se, gratuluju. A tohle je druhá lokace, která je poměrně, jak můžeme vidět, jednoduchá, ale o to více nabízí prostor pro kreativitu pro jednotlivce. Takže já myslím, že pro účely videa bude jednodušší, když si ukážeme pár prvních minut z téhle lokace, protože ta druhá by vyžadovala spíše kreativitu a vzhledem k tomu, že hru hraju velmi krátce, tak myslím, že tady bych ji moc neprojevil. Můžeme vidět, že tady si můžeme vybrat obtížnost normal, hard, insane, Ježíši Kriste, zůstaneme u normal, survival, ať to znamená cokoliv, game mode, turbo, bohužel nemůžeme nastavit ani jedno z toho, když jsme dali survival, tak pravděpodobně můžeme, ano, ale my si dáme takhle normálně, dáme start a vzhůr do hry. Ano, prosím. Celým cílem hry je vlastně postavit nejobtížnější cestu pro vaše nepřátele a zabránit jim v tom, aby se dostali do vašeho jádra, čímž vám ubude jakýsi část procent. A jakmile vám všechno tohle klesne na 0%, hodnota jádra vám klesne na 0%, tak jste skončili a můžete začít znovu, což je poměrně frustrující, ale bohužel, co se dá dělat. Že tato mapa se jmenuje Mine, my jsme v jakémsi podzemním komplexu, kde rostou obrovské kytky. Dobře. No a my si teďka podíváme, co tady můžeme. Takže tohle jsou moje základní selekty, což znamená, že jsou prakticky ty, které jsem si vybral, ale já bych si možná mohl vybrat něco podobného. Já bych si dal Slowfield na místo tady tohodle. Slowfield je prakticky plošina, která, jak už název vypovídá, zpomalí, což je fajn, což užijeme. A zbytek my si můžeme nechat takhle, to jsem já. Wow, jsem krásný. Takže, takhle hra vypadá. Tady ty modré plošky jako v Minecraftu jsou prakticky místa, kde můžeme stavět kostky. Takže já se doskáču sem a my můžeme vidět, že tady nám jde jakási čárkovaná čára. Vzhledem k tomu, že tato čárkovaná čára ukazuje cestu nepřátel, my se můžeme tabulátorem podívat, jak to vlastně vypadá. Odsud sem až sem, je to poměrně přímé a naším cílem bude jim tu cestu co nejvíce znepřímit. Takže my vezmeme a uděláme jednoduchou věc a to je, že postavíme tady jednu věž mimo jiné. Tohle není věž, tohle je základní krabice, kterou vlastně musíme postavit, aby jsme mohli postavit cokoliv jiného. Takže ve hře není možné zabránit nepřátelům v cestě. Prakticky jim nemůžete postavit něco, přes co by se museli přebít, což je možná poměrně škoda, ale bohužel, co se dá dělat. Takže můžeme vidět, že já jsem právě tady postavil jakési bludiště, kterou musí nepřátelé projít tímhle způsobem a oni si zvolili tuhle cestu. Takže, co máme udělat my? Je poměrně jednoduché a to je to, že tady musíme postavit krabici. Tím pádem oni si musí vybrat tuhle klikatou cestu a já už můžu tady poměrně si hrát dále. Bylo by poměrně rozumné, prakticky kdybych já vzal a postavil tady bednu, tak přes ní nemůžu projít a musí jít turma. A když postavím turma, tak to musí celé takhle obejít, což je nepříjemné. Takže já se portnu sem. Tady tahle krabice se jmenuje Televator, neboli Teleporter a Elevator zároveň, což je pro mě vtipný název, musím říct. No a nyní teďka jsem vytvořil pravděpodobně nejdelší cestu, vzhledem k tomu, že tady máme hodně políček, tak si s tím vyhrajeme. Ale nejdřív se budeme soustředit na tady tohle, protože nebudeme stavět dál zbytečně, protože prakticky by to bylo k ničemu plýtvat peníze tímto způsobem. Takže já si tady ještě postavím tady jednu. A tady jednu, v případě, že bych tady chtěl něco postavit. No a jdeme sem, na tady tuhle základní lokaci a vybíráme si věže. Takže vlevo nahoře můžeme vidět, že tady mám Televator, ten by bude tady úplně k ničemu. Gatling, to je vlastně taková základní, můžeme vidět, že má damage 4. Potom tady máme Lightning, která stojí 20, stejně jako dva Gatlingy. A potom ten Slowfield, který je, ještě nevím, jestli je vůbec užitečný, já jsem ho prakticky nepoužil. Dáme ho sem a uvidíme, co z toho bude. Takže dáme si tady Lightning, i když to není prakticky moc ekonomické, hnedka první věž dá tuhle, ale budiš, vzhledem k tomu, že má dost pomalý
range. Takže když postavíte takhle věže, musíte stavět na kostkách, jinak to prakticky nejde. A když na věž ukážete a opět kliknete, tak ji vylepšíte, což je za jistých okolností poměrně fajn. Takže já si tyhle dvě věže vylepším, tady už to nejde, tady už to taky nejde, dobře. A tohle vylepšit taky nemůžu, takže já tady postavím ještě jeden Gatling, jestli mi to vyjde, vyjde, výborně. No a nyní už mi nezbývá nic jiného, než, než prakticky zapnout mapu. Jak můžete vidět, změnilo se mi celé UI, už nemám ten čudlík a už mám tři zbraně. Tady tohle je jakýsi obyčejná pistol, druhá je sniper a třetí je takový plasmagun, který mimo jiné dokáže zpomalit čas. Takže já se můžu přímo zapojit do boje tím, že budu útočit. Jak můžete vidět, tahle blesková věž se s tím, jak se řekne slušně, neštve. A kosí to poměrně kolosálním způsobem, ty dva Gatlingy se starají o zbytek a já jsem se postaral o to, že moji nepřátelé se nedostali nikam, kam já bych osobně nechtěl. Takže prošli jsme tuhle základní první vlnu. Když zmáčknu shift, tak si přepnu do módu zbraní, já si můžu ty zbraně mimo jiné vylepšovat, já si na začátek vylepším tady tuhle zbraň, která je poměrně krutá na začátek, v pozdější fázi je poměrně k ničemu a dáme enter, odstartujeme další vlnu, už druhou z 20. My samozřejmě neprojedeme všech 20 vln, později se to stane poměrně stereotypní. Projedeme si takových 5 až 7, uvidíme, jak nám čas dovolí. Takže tady tohle zpomalovátko je poměrně úžasná věc. Já to budu kosit. Každá zbraň má sekundární využití. Tadle, když se máčknu pravým tlačítkem, tak vyhodí jakýsi granát, který všechny zraní. Sniper má klasický zoom. A když použijeme tady tohle, tak můžeme zpomalit čas. Já si nejsem jistý, jestli můžu umřít, ale vzhledem k tomu, že pravděpodobně mi teďka trošku cukla obrazovka, tak můžu. No, ale já bych to nějak extra nepokoušel. Já tady zkusím vykosit tady. No a což tohle, co se stalo, je poměrně problém, vzhledem k tomu, že já dále nemám postavené věže, ale naštěstí já mám zbraně, takže já se o to můžu postarat ručně, takže to takový problém není, jako to v původní fázi vypadalo. Výborně, postarali jsme se o to jako pán. Takže dostaneme se sem a můžeme vidět, že to není moc ideální, že tady nám proklouzí, takže bychom měli vylepšit poměrně tady tuhle zónu, takže já tady postavím dalších plno zpomalovátek. A vylepším tam ten turret, ten bych vylepšil. No a vzhledem k tomu, že mám 22, tak nám nezbývá nic jiného, než přeskočit tady tuhle blbost a odstartovat další vlnu. Proč ne? Když máškeme escape, můžeme vidět přehled všech vln, všechny nepřátele, všechny věže a všechny zbraně. Konkrétně čtvrtá vlna, to jsou běžci, ti jsou hnusní, ti nemám ani trochu nemám rád, vzhledem k tomu, že jsou extrémně rychlí a proklouznou mýma věžma. Můžete vidět tu hordu vzadu, to jsou oni. Takže já se to pokusím nějak vystřílet už dálky. Tady ta blesková věž je prakticky ale úplně k ničemu, vzhledem k tomu, že ona útočí na jeden cíl a jich je tak miliarda. Ježišmarja. Vždycky se mě zajímalo, jak vypadá miliarda, no. Teď už to vím, jupi. A hnedka jsem šťastnější. Nejsem. Tak může být, ach bože, to nedopadne dobře, to dopadne špatně, to dopadne hodně špatně, vzhledem k tomu, že nemám další věže. To zpomaluje i mě, zrada. Sakra. Dobře, nemám jinde teleport, musím se dostat sem, takže uteklo mi jich pár, ale vzhledem k tomu, že tady mám teleport, tak by to nemělo být zase až takový velký problém. Já se dostanu sem a prostě vykosím ručně. Tady žveš. Ne, utíkej. Nesmíš, zlý pejsek. Tak. Můžu jenom, ne. Au, ne. Stoj, nesmíš. Tak vypadá to, ano, zachovali jsme hodnotu jádra na 100% a... A přežili jsme, což je úspěch. Já vylepším, počkej, pojďme se, co je další věž. Další věž je tady, další vlna je, jsou tady tyhle, to jsou tanci, ti jsou poměrně příjemní. Ty tanci mají na sobě štít, který musím zničit, jinak moje věže jsou prakticky neúčinné. Takže já si vezmu, sniperu si vylepším, protože ta se mi tady bude evidentně hodně hodit. A taky si vylepším ten freeze, dáme enter. Takže tanci jsou hnusní, nemám je ani trochu rád. Tanci jsou obrovští, mají hodně životu a mimo jiné na sobě mají pasivní štít. Já musím trefit toho tanka do jeho slabého místa, jak nám ukazuje tady tato mapka, jeho slabé místo je hlava. Že jakmile ho trefím do hlavy, tak zmizne ta modrá aura, kterou má kolem sebe a bude zranitelný, jak můžeme vidět, už je zranitelný. Já do něho můžu teďka normálně střílet, no moje věže můžu do něj normálně útočit. Já teďka schválně zkusím mu střelit do těla, kolik dostal, 84. A prakticky takhle by ho. Můžeme vidět, že tomuhle se to zase zaplo, takže já. No už to zase někdo naštěstí vypl. Já ho tady tohle trefím do hlavy, ať může moje věže rozporcovat, výborně. Tak a pokusíme se. Prakticky můj cíl není teďka nic jiného, než jim vypínat ty štíty. Tak. Což se za jistých okolností dá považovat poměrně za těžký úkol. Tak. Takže tady tohle budu muset zpomalit. Protože moje sniper se ještě nenabíjí tolik. Kolik bych si představoval. V pozdější fázi si můžete tady tenhle zbraň vylepšit natolik, že má 4 náboje, že se nabíjí poměrně rychle. A to je úžasné. To je fajn zbraň. Tak,
Tohle jsme zvládli poměrně jednoduše. Uděláme sice další kolo jsou tíhle, ti poměrně jsou takový obyčejní. Mohli bychom si vylepšit tady tenhle Gatling a já myslím, že to nebudeme zase nějak extra hrotit, tak aby jsme stavěli další. Tak na tohle už mi nevíde. Postavíme si další zpomalovátko. Zpomalovátko je oficiální název, jupí. Tak, portneme se sem a začneme další vlnu. Tak jak můžete vidět, prakticky od teďka už je to to samé dokola, což je poměrně škoda. Já si umím představit, že ta hra může být zabavná, když hrajete multiplayer, ale v singleplayeru není zas tak, i když samozřejmě není to tak strašné, ale bohužel zas tak zábavné mi to nepřijde, takže pokud máte nějakého kamaráda a spoustu času, tak doporučuji si toto demo stáhnout, být jenom na víkend a hrát jako o život, jako kdyby toto byl poslední víkend, který máte. No, tak tohle je poměrně problém, můžete vidět, že jsem to nezvládl tak, jak jsem si představoval, vzhledem k tomu, že nemám tady vzadu žádné jiné věže, tak můžeme považovat toto za extrémně velký problém, vzhledem k tomu, že mi proběhlo asi tak milion lidí. Problém na obzoru, takže já se dostavím tady, co nejdřív to jde, tak já zkusím doskákat, protože ten skok mi přijde poměrně, že je rychlejší než cokoliv jiného. Takže můžeme vidět tady plno lidí, proč říkám lidi, tohle nejsou lidi, tohle jsou hnusní, škaredí, vetřelci, zmetci a oškliví zubatí ošklivci. Takže já je pokusím, no, tohle evidentně nebude má nejlepší mapa, takže já to nechám dojít, protože prakticky jsem prohrál, i když, nevzdávej se tak brzo. Prakticky jsem to ještě nemusel prohrát. Uvidíme, kolik je. 85, hodnota jádra klesá, Ježíši Kriste. Dobře, tak tohle jsme nezvládli nějak extra, musím se přiznat, takže já se portnu sem a postavíme si další věže. Tady si postavíme Gatling, tady postavíme další Gatling, tady postavíme další Gatling, tenhle vylepšíme, protože tenhle se mi líbí. Tak a tenhle se mi ani trochu nelíbí, takže ten nevylepšovat prostě nebudu. Tak jdeme dál. Uvidíme, jak zvládneme šestou vlnu, doufáme, že to nebude takový debakl, jako jsme právě viděli, což bylo poměrně škoda, ale bohužel to se dá dělat. Tady tohle jsou běžci, kteří mají poměrně, pokud si vím, no, poměrně slušný armor, takže další fail můžeme očekávat. Božíčku. Tak naštěstí tady zpomalovátka plní svou funkci prakticky dokonale. Tak já tady hodím granát do těch zpomalených. Tak, ještě jednou, takhle, výborně. Takže můžeme vidět, že... Au, nejez mě, nejsem chutný, jsem ze železa. Výborně, to by nám prošlo, no a já myslím, že není třeba zdržovat, podíváme se už na poslední vlnu, tohle si dáme jako poslední, takže já si tady postavím ještě tady tuhle lightning, ať to má nějaké grády a to doslova do písmene. Gatling trošku vylepšíme. Tenhle mám rád, bohužel už mi na něj nezbylo, takže zapneme vlnu, toto je poslední vlna. Dál už třeba myslím není ukazovat, protože prakticky odteď se to už jenom opakuje. Ve více hráčích, jak říkám, by to byla určitě větší zábava v tomto případě. A tenhle je zrovna boss, no to jsem vyhrál, takže tenhle boss mě pravděpodobně zničí, vzhledem k tomu, že má tak miliardu životu a já ho nemám jak moc zabít. A doufám, že on nemůže zabít mě. Čas to oskoušet. A nejsem si tím tak úplně jistý, panebože, nejezd mě, prosím tě. Tak ho zkusíme nějak inteligentně zabít. Tak. Teďka se na něho počkám. Ach bože, já jsem levák. Ale já jsem levák. Právě jsem sám sebe urazil, nevím jestli mám být polichocen nebo znechucen. No tak já tohle nemám sebe menší šanci zastavit, jak tak koukám. Dobře, takže dámy a pánové, toto je hra Sanctum, která je celý víkend na Steamu zdarma, pokud si máte zájem vyzkoušet, rozhodně neváhejte, rozklikněte si popisek videa a hru si stáhněte, byť jenom na víkend. Dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout, pokud máte zájem o další videa tohoto typu, rozhodně nás nezapomeňte odebírat, anebo se aspoň podívat na náš YouTube kanál, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.